Evropské unii máte možnost dále zůstat u Windows 10 ještě o rok déle, alespoň. Jak se do toho přihlásíte? Pokud ještě nejste tam přihlášení, tak by vám to vlastně mělo vyskočit tady v nějaké horní části přihlásit se o aktualizace ESU. Pokud to tam nevyskakuje vám jako mě, dejte určitě vyhledat aktualizace a aktualizujte co nejvíc. A když ani to nepomůže, tak pomůže to, že otevřete editor registru a v něm najdete vlastně hotkey current user, pak rozkliknete software, potom rozkliknete Microsoft, potom rozkliknete Windows NT, v něm current version, a potom Windows a potom Consumer ESU. V tom byste měli mít nějaké vlastně hodnoty, mělo by se to jmenovat takhle: ESU eligibility and ESU eligibility result. A v nich vlastně přepíšete hodnoty já tady mám hodnotu vlastně A u toho ESU eligibility a přepíšu ji na hodnotu 2, což znamená, že jsem eligible, a u ESU eligibility result dáte hodnotu 1, což znamená, že vlastně ten check proběhl úspěšně. Ještě vám k tomu hodím když tak tabulku, co znamená jaké hodnoty. Pokud to tam nemáte, tak můžete vlastně přidat nový a tuším přidat dword a pak to vlastně přepsat a vytvořit si svůj registr, který měl by se to jmenovat stejné, ty hodnoty by měly být stejné. Takže tak. Nepotřebuju, takže smažu. Potom restartujete počítač. Máte restartovaný počítač, tak dáte vyhledat aktualizace opět a mělo by se vám tu objevit tady tohleto pole. To je super, tady dáte registrovat a pokračujete, co už vám to nabízí.